Neboj se. Jedna osm, devět, dva, nesmrtelná tradice. Může se tvářit, že jí počí celý svět. Ale naše město ovládáme ulice. Zajišťujou, je to jedna jedna, zajišťujou, už ti to řekli. Ty Joši, to je. Nahoru, no, nikdo neuhybá, Juras, na všeho chodíme na plnou kurva a dneska to rozhodne. Ne! Beach!
Jeďte na místo! Hold down!